Jdem se rovnit, pojďte, jdem se rovnat, jo? Z těho průvodu bude tady, odcházíme to tady, z jedné strany. Máme tady stajci. Takže, hodnota. Kdo mi to tam, prosím tě, sedne? Pojďte sem. No, já ty správná Čecha. Já ty správná Čecha. Jana se mi nebude klíst, tu mám taky doma, to je dobrý.
Náš milostivý pane, jsem křesťan a považuji se za člověka zbožného. A jako takový, pochopitelně, věřím na zázraky. Však netušil jsem nikdy za svého života, že jeden takový zázrak na vlastní oči uvidím. A totiž, že se dočkám chvíle, kdy v tak slavný den, kdy si připomínáme narození novozákonního proroka, svatého křtitele Jana, že se dočkám té chvíle, kdy v tento slavný den sem do tohoto koutu království českého, kdy dorazí sám císař římský, král český, Karel IV. Tohoto jména. Pane tedy, buď pozdraven a přijmi můj neskonalý dík, který skládám tobě k nohám za nás všechny přítomné. Protože to pro nás všechny je velkým důkazem toho, že země, o kterou panovník pečuje, tak vzkvétá a lidé se mají dobře. A pane, my ti děkujeme za to, že po těch létech nepokojů, zmatků a chaosu můžeme stát pod tvojí vládou, která jen této naší zemi české, moravské i slezské, že jí prospívá. Ale pochopitelně, že ty jsi nepřišel sám a za to patří také velký dík. Proto chci jménem nás všech pozdravit a vzdát hold tvé manželce, císařovně Aně. A je pro nás velkou radostí vidět, že panovnický rod bude mít své pokračování. Neb svého syna Václava si před nemnohými dny nechal v katedrále svatého Víta na Pražském hradě korunovat za krále českého. IV. Tohoto jména. Rád bych také pozdravil prvního muže církve v českých zemích, jeho jasnost Arnošta z Pardubic. A také bych rád přivítal a vzdal hold nejvyššímu purkrabí králi českého, panu Vilému z Landštejna a jeho manželce Elišce z Dubé. Pane, ty dobře víš, že
rod pánů z Lipé, jehož jsem představitelem, je tvému království a tvé koruně velmi a velmi oddán a velmi dobře a dlouhá léta jí slouží. Vzhledem k tomu, že jsem v nedávné době do svých držav získal panství Polná a i další državy, byl jsem vybrán, abych za všechny tebe tady přivítal. Tedy věz, pane, že rod pánu z Lipé znáš, mě možná nikoli, tedy rád bych se ti představil, jmenuji se Ješek Ptáček z Pirkštejna a rád bych ti představil i svoji choď, Hedviku Stamberka, a chci vyjádřit svoji naději či přesvědčení, že tě jednou uzřím i u sebe, to znamená v našem rodovém sídle na Pirkštejně, který se vypíná v Ratajích Hrazených nad naší milou řekou Sázavou. Tedy pane, buď nám vítán a ještě jednou přijmeme velké poděkování a hol ke svým rukám, že jsi se dostavil mezi svůj lid obecný, prostý i urozený. Děkuji pěkně, pane Ježku, za srdečné přivítání tady této malebné vesničce. Pane, chceme využít té vzácné příležitosti, aby si zahájil pouť. Leč než se tak stane, bych ti rád představil další, kteří přišli ke tvým rukám a k rukám císařovny složit svůj hold, svoji chválu a svůj dík, že o naší zemi takto dobře pečuješ. A proto bych ti rád představil ctihodnou vdovu Adlétu z Hrádku, jejíž muž zahynul ve službách tvého otce Jana. Buď vítána, paní. Rád bych ti představil dalšího předního muže Českého království, a to sice Jana Jindřicha z Chlumu, ze svojí sestrou svatou Amelii z Vysoké a její dcerou Hildegardou z Hájku. Jsem rád, že vás poznávám. Pane, i domácí šlechta je zastoupena vojně a musím ti tady představit šlechtice nejpřednějšího, který vládne svou milostivou rukou v bříštích starých. A tedy nech přestoupí Dětřich Kámen ze Sobí Hatě, Kateřina Marie ze Smrku jeho žena a Aneška ze Stromoviny jejich dcera. Buďte srdečně zdraví. A dále bych ti rád představil velmi statečného muže. V jehož rodě se statečnost snoubí už od dob křížových výprav. A tedy teď vystoupí pan Oldřich Šídlovec z Úvozu a Malvína Magdalena v Brodku, jeho manželka. Jinou ženu, ale budíš. Buďte pozdraveni. A jako poslední by ti chtěli dát čest pan Bertram z Bílé Skály a Polixena z Hofburgu. Buďte pozdraveni. Pane, dobře víš, že nic na světě není zadarmo, ať už v rovině materiální, či v rovině duchovní. Abychom my mohli tuto slavnost uspořádat, mnozí museli otevřít své měšce a pražskými groši přispět na to, aby tato slavnost se mohla uskutečnit. A proto jim patří velký dík, čest a chvála. A proto prosím, aby předstoupil ctihodný pán Pavel, svobodný pán z Horáčků, burmistr Bříž mladý. A zároveň bych poprosil, aby přestoupil Přemysl, svobodný pán z Ježů, burmistr Komorovic. Hmm.
Vítej, pane, v Mladý Týští. Před tebou dnes kvůli stojí a chce vzdát ty hod a dít a doufá, že cesta k nám bude již tvůj zvyk. A při jízdách města Prahy zastavíš se, pane drahý, ulevit koní očízně a potěšit se z naší přízně. Já i lidé z naší obce máme zde pro vlasti otce dar a jedno velké přání, abys ty i tvoje paní v brzké době někdy příště vedl cestu ze své příště, kde bude vzát věcí hezký králi našich zemí českých. A na důkaz lásky naší, kdy obraz obce k nohám snáší. Bravo! Obří se však dějí změny. I přes problém české měny, nová místa na domy, máme tady za humny. Můj nejdražší pane králi, parcely, co bych dáli, stavíme již mnoho dní, darujem ti poslední. A to vše zdaleka není, neb vás čeká překvapení, plné kejtí, mumu, houpaček, vše stojí jen pár kaček. Na závěr mám velké přání, pane prosím, zbav nás daní. Pane, promiň ještě, že do toho vstupuji, i vy, pane ctihodný průkmistře, jsem už poněkud muž v letech a tak jsem zapomněl na to, že tady máme i příslušníky cizí šlechty, totiž ti, kteří připluli až zdaleka tam, kam až naše oči pomalu nedohlédnou. A proto bych tě ještě rád představil Eleanor Marie Erskine, sedmou hraběnku z Falkirku a Sterlingu, věrnou to podanou skotského krále Davida II. Vítej, paní. Paní bych poprosil, abyste společně zahájili. Páni průzkumistři, děkuji vám za veršované přivítání. Zdravím vás, všechny poutníky, ať už jste přišli z blízka nebo z daleka. A věřím, že dnešní den, který vyšlo slunce po deštivém týdnu, si tady všichni vesele užijem, že si u počestných řemeslníků, kteří tuto pout navštívili, každý něco na památku koupí, taneční rej propukne, divadlo a další zábavy budou, že si to všichni užijeme. A srdečně vás tímto tady vítám a zahajuju slavnost pouti Mladých Břištích u příležitosti svátku patrona zdejšího kostela svatého Jana Křtitele. Budiš pout zahájena. A žije císař! A žije císař! A žije císař! A žije císař! A žije království české! A tedy, pane, protože znám velmi a celá země zná velmi tvoji zbožnost, tedy pomni, že na okamžik malý, to znamená půl druhé hodiny před polednem, začíná slavná mše svatá a my doufáme, že ji svoji přítomností ozdobíš. Ano, dobrá jistě. Tedy, pane. Takže vyzývám všechny, aby se dostali v počtu co nejhojnějším do tohoto krásného kostela a zatím je připraven tovar všeliký, a program také. Thank you.
Milost našeho Pána Ježíše Krista, i láska Boží, i společnost. To už máme velkou ztrátu, teď budeme muset běžet. Jo, právě běžíme, teď jako Azraše. Co je? Teď nebojí druhá ručička. Druhá ručička je. Děkuju, kamarádi, děkuju, díky, hodně. Děkuju, kamarádi, kamarádi. To je paráda. Přes kuráče nejsi to ročka. Super, už tě to nebolí. Ale teď, teď. Šlechtišna a ty tak to o ní hovoříš. Skotská šlechtišna, a komu jsi slíbil manželství? Ty jsi slíbil manželství! Ne, nic jsem neslíbil! No to tomuhle! Já ji ani neznám! Šlechtičná, takhle se vyjadřuje a ty se s ní tady vodíš a na veřejnosti. Šlechtičná je či jak trůvkyně. A hlavně, že ty mluvíš o tichu. Tuhle jsi vybral. Já nejsi s takovou hrůzí, já nejsi se tady zahazovat. Ustup, pane. Bože, co jsi to dopustil? Co tady je? Jakožto nejvyšší pořadatel této kauzy se vás táží ve jménu božím i ve jménu králově, co se tady děje. A chci vidět okamžitě, co se děje. Co se děje? Na povystropila? Není mi známo, proč? Napadla? Ticho! Kdo stropil a jaký pověk? Tato! Pani, je to pravda, proč jsi stropila pověk? Paní z Hrádku. A ty neznám mě moc vůbec. Dobře znáš, protože ne. Jsme zasnoubeni a pod svojím zasnoubeni s touto ženou! Ano. Pane Jindřichu, jsi mi dobře znám, jsi šlechtic z Chlumu, takže chcete mi tvrdit, jestli tomu dobře rozumím, že zde přítomná ctihodná vdova Adléta z Hrádku, té jsi slíbil manželství a pak tě ona načapala s jinou, zde, s Hrabienkou, s Folkirku a Sterlingu. Věnou podanou skotského krála Davida II. Je to pravda nebo není? Já myslím, že došlo k omylu. K jakému omylu? Jakému omylu, pane? Neznám. Asi si mě tato žena, tato urozená, spletla s někým jiným, protože já nevím, o čem hovoří. Takhle je náš letnictví. Pane Jindřichu, pamatuj dobře, že mě lhát klidně můžeš, ale vzhledem k tomu, že celá věc je spletitá, tak se nedá nic dělat a využijem té vzácné možnosti, že je zde přítomen sám císař, aby on tento spor rozsoudil. A pamatuj si, pane Jindřichu, že mě možná jako Ježku táčky z Prkštěňa lhát můžeš, i když ti to na stěně přidává. Ovšem císaři lhát nesmíš. A protože to je tak, jste samozřejmě všichni si s tím, že celý váš spor rozsoudí sám císař. No samozřejmě. Dokážeš si, pane, představit slib manželství této ženě? Přesně tak. Na to jsem se neptal. Jsi za to, aby tvůj spor s touto ženou rozsoudil sám císař? Dobrá, císař se rozhodne. Tedy pojďme, a císař rozhodne, protože v této záležitosti, i když Pirkštejn dá hodně práce, to si nedokáže rozhodnout já. Tedy pojďte. Císařská milosti.
Bohužel, i v tak slavný den, jako je slavnost narození svatého nadřítele, tak se tomuto slavnému dni nevyhýbají sváry a nevyhýbají nezdoby. Nicméně, pane, přece jenom se vyskytl určitý případ, který si já sám nedovoluji rozsoudit tak, jak by si zasluhoval. Pane, jedná se o případ dvou žen a jednoho muže. Pro samý křik a pro samé osočování jsem vlastně ani nepochopil, o co jde. Prý o nějaký slib manželství, který byl nějak porušen. Jedná se o to, že v celé věci jsou zainteresováni. Jste přítomná ctihodná vdova pana Arléta z Hrádku, paní Arléta z Hrádku. Pan Jan Jindřich z Chlumu a zde přítomná Elinor Maria Erskine, sedmá hraběnka z Falkirku a ze Stirlingu. Skotská hraběnka, to znamená, ona se přijela do českých zemí se podívat, jak to děláme. A zdá se, že nějakým nedopatřením se ocitla nějaké vztahové krizi, či co. Takže pane, já nevím. Kdybyste sám se toho uvolil a celou tu věc rozsoudil. Paní Tesku a řekni císaři, o co vlastně jde, a pak i pan Jindřich a paní hraběnka Elinor, aby se mohla vyjádřit v celé té záležitosti. My jsme tady byli dopoledne. Jsem zdědila spoustu majetku a lidými slovy mě omámil, spoustu majetku na mě vyžádal a já jeho slibu manželství uvěřila a teď, co vidím, tohle hemrychtící dělá hraběnka. Ona tady křičí jako trofky, je tohle, že je hraběnka. Ve Skotsku bychom jí upálili minulý týden za takové chování. Pani, mírni se, nejsme v Skotsku, ale v České království. Pane, představ, objasni tuto situaci. Výsosti! Tato žena, která tvrdí, že já přislíbil jí manželství. Pane, uznáš ve své výsosti, že této ženě přislíbit manželství? Vypadá se jako blázen! Ne, pouze špatně pojela slova, která jsem vznesl. S lítostí nad jejím stavem, že vdovou je. Nic jsem z ní nelákal. Nesliboval jsem manželství. Každý muž pochopí, kterou z těchto žen zvolil by. Ženo, císařská milosti, vstupuji. Jak já jsem to pochopil, tedy jakýsi slib manželství byl dán. Ale pane, pochop přece jenom a uvaž i politické ohledy celé té záležitosti. Tak, není ty lidské, pak ty politické. Ta lidská je, že pochopitelně, že mužskému srdci je přece jenom blížší křepelička mladá, než nějaká halus popadaná. Ale holky mají kovo. Ale považ i tu politickou záležitost, a totiž, že mít ve svém království hraběnku, která je manželkou jednoho z českých šlechticů a je zpřízněna se skotským králem, to jistě k zahození není, to jakož ty, jakožto první vláda v Evropě, tak chápat ji můžeš. To je sice pravda, pane Ježku, ale
pokud tento muž opravdu ctihodné vdově manželství slíbil, měl by svému slovu dostat. Takže, pane Ježku, přistup, předstup a jasně se vyslov. A dobře víš, že mě, jakožto pánovi z Lipé, mně sice lhát můžeš, jak jsem ti řekl už v trhu, i když je to vlastně nepřidává. Ale císaři a Bohu lhát nesmíš. Tedy přestup před císaře a on se tě jasně zeptá, zda onen slib dán byl nebo nikoli. Pane, tato žena lichotky možná si špatně vyložila, ale příslib manželství... Ano nebo ne? Ano nebo ne? Ne, nepřiznávám. Manželství jste mi neslíbil, lichotkami jsem mi obšťastňoval, nebo tě líto mi jíklo, že jo, je to v tom osamocená. Že císařská milost je možné, aby šlechtic lhal? Manželství přislíbit tomuto ano spoužení. Nebo ne? Ano nebo ne? A řekne lid. No tak? Manželství jsem neslíbil. Slíbil jsem ledaco, ale manželství ne. Tak co to je to? To nemohu se dáma být snostnými. Vysluji ti. Tím jsem nemyslel, že samozřejmě si dáka nejvláda. Hraběnko. Pane, jestli dovolíš, zdá se, že tady k zapírání dochází, protože říká, že manželství neslíbil, však všechno ostatní ano. Mně se to zdá naopak podezřelé, že naopak manželství slíbil a k tomu to další ano. Takže... Pane Jelenřichu, přišleti, dobře vím, že o tvojí statečnosti celý kraj dobře ví. Nemyslíš si, že když ses před několika měsíci dokázal se svojí združinou Latkům postavit a celý kraj od nich vyčistit, nemyslíš si, že je tě nedůstojno, aby si se bál jedné ženy a eventuálně zapíral pravdu? Ještě jednou, pane, vyzývám tě, manželství si slíbil nebo nikoli? A teď už opravdu. V řavě válečné jsem byl, ale život s touto ženou, a císař rozhodne, nebo jeho je právo, jak určí, podrobím se. Pane, vaše císařská milosti. Podle všech řeč, které byly řečeny, jsi slíbil. Tudíž ty musíš jednou dobu za manželku říct. Pane Jelřichu! Díky tvojí vládě, tak se země koruny české těší dlouhému a plodnému míru. Pane, ale jak říká jedno staré přísloví, chceš-li zachovat mír, připravuj se na válku. A je to pravdivé přísloví, protože kdyby nebylo v naší zemi, v našem království čných a odvážných a ochotných za svoji zemi položit život, tak bychom takové časy nemohli prožívat. Pane, přišli šermíři, kteří se zvou pacovští rebelové, aby oni ti dokázali, že jejich paže jsou silné, a že jsou kdykoliv ochotny je pozvednout, aby naše království bránili, aby žádný nepřítel je nedokázal ohrozit. Pane, tedy přijmi i tuto ukázku statečnosti a odhodlanosti českých mužů bránit svoji zemi. A chci vyjádřit svoje přesvědčení, že se najde i v časech budoucích od tvé vlády dostatek mužů českých, kteří si uvědomí, že jsou tady doma, že tato země je jim drahá a že jsou ochotni
tuto zemi bránit před všelikým nebezpečím. Pane, přesvědč se sám, že takový mužové v našem národě jsou. Dečku, čau. Čau. Vaše výsosti, dámy a pánové, dovolte, abych vám představil rytíře ze skupiny historického šermu Pacovský rebel, kteří vám předvedou nejen svoje šermířské, ale také divadelní dny. Nejprve vám předvedeme souboj na meče, takzvané meče jedno a půl ruční, které byly delší a nebezpečnější. Dovolte, abych pozval na scénu rytíře Adama a rytíře Jana. Sežeruj našeho Bobíka! Buď zdrav, můj drahý choti! Tam něco, co přijde ti chuti! Však představ si cestou domů! Tak dost! Ústa hromů! Začíná se mi v těle hlady krev mařit! Koukej, kus masa smažit, mám chuť na trochu žvance! Dej mi aspoň kousek nějakýho kance! Ty a ten tvůj věčnej hlad si představ, že cestou struno mě málem cizí chlap přepad! Zřejmě znásilnit mě se mu chtělo. Ty se nedivím, při pohledu na mé krásné, zlaté tělo. A nepřebyl asi tam do viny nějaký ten lok? Ten mrávora, to byl blázen, nebo spíš cok? No dovo, pamatuješ, co jsi mi říkal, tak možná do Lenska? Že jsem štíhla jak váza z Japonska. Ale já mám hlad. A nebaví mě tvůj nějaký ječivej tón. Já nemůžu za to, že se z tebe stane demižón. Tak takhle ty ctíš a miluješ svou drahou ženu? To slávě tě vymlátím za každou cenu. A už jsem prvnul. Při pohledu na, na tebe divím, že jsem mu pomoli nebyla. Já ti říkám, potkala si úchyla. Co? Kdybys mi aspoň místo pár facek napekla pekáč medových placek. Jo, možná je pravda, že když zakroutíš pokama a vystrčíš zadek, tak se za tebou belhá jenom nějaký dědek. Ty playboy pro chudek, jeden z prostáku. Myslíš si, že nepůjdu? Atleta, hlášku! Pro tebe jsem kuchařka! Ale klid! Vše vysvětlím! Jasně a prostě! Ten chlápek, co za tebou brávoral na tom trhu, zkrátka měl z chlastu jen vlčí mlhu! Tak proč ten chudák, co podle tebe táhnul z něj ruku, za mnou běžel až před náš dům? Koukni se tady z okna! Jistě ho uvidíš a no, při pohledu na něj se ty jistě zastydíš. Myslíš ten špinavý vesnický balík, co tady čeká jak nějaký jalík? Myslím ten vysoký štíhlý svalovec, ty proti němu jen metrový kukavec. Nebaví mě to naše věčné hádání. Uvařím se sám, jaké pak s tím párání?
prosím tě, vysvětli mi, co jsi mi přinesla za nějakou pochoutku. To si jako mám ten košík obalit ve žloutku. To je tak, když se nákupy nechají na ženě. Ve žloutku? Tam byl kus vepřové pečeně. Tak to bylo zase dneska keců, komu každému mohla dát a já si nechám po večeři jenom zdát. Někdo se nám do domu dere. Tohle bouchání už mě fakt... Vadí! Ten chlap za tebou běžel z toho trhu, jestli se nepletu, aby ti vrátil tu tvou vypadlou kotletu.